Dobré ráno, dneska už máme 20. října, neskutečně to letí, před chvilkou byl 1. už máme 20. nějak tomu nemůžu uvěřit ani. No, Jasmínku máme už ve školce. Ráno mě teda trošku krchlala, tak doufám, že v té školce to bude dobrý. A ještě tak všetně pšíkla před maminkou s holčičkou, jakože jí vylítla nudla. Takže doufám, že to bude v pohodě, protože včerejšek byla celý v pohodě, žádnou rýmu neměla. Takže nechci zase, aby byla nemocná. A jako ani, aby tam nakazovala ostatní děti, že jo, to bych fakt nechtěla. No, tak jsem pak učitelce říkala, že mi tady jako příklad, tak kdyby náhodou něco, nevím, tak ať mě zavolá, kdyby nějak hodně kašlala, že pro ní přijdu. No a ještě jakoby už je přepsaná, že bude chodit nahoru do té starší jakoby skupinky. A dneska tam byla zase jiná učitelka. A jakože jsem jí říkala, že už jako chodila dole a že byla i tady nahoře. A ona, no tak domluvíme se jako na tu 12, abys tady zvykla. Říkám, jakože si myslím, že to zvládne prostě jako až do konce, ne? Ona prostě jako, nevím proč, prostě na ní bylo strašně jako vidět, že chce, aby tam byla do 12, jestli já nevím. Ostatní děti třeba taky půjdou dřív, nebo ne, aby šla dřív domů. No jako tak to na mě působilo, ale třeba to myslela jenom dobře, aby si Jasmínka zvykla, nebo aby si ona zvykla na Jasmínku. No, takže každopádně mě to ale změní celý program zase dneska, protože jsem chtěla po školce, jsem si domluvila sváp, jakože aby nám to vycházelo prostě, že jí vyzvednu třeba před jednou a po jedný prostě budem vycházet z té školky, takže aby jsme jeli rovnou tam. A teď mám teda hodinovou prodlevu, ale vymyslela jsem to tak, že půjdem pěšky, jsem chtěla psát ty paní, jestli by to nešlo posunout, tak pak říkám, že na to prdím, že půjdeme pěšky, že se projdu aspoň. Ono to, jakoby, tady v Praze prostě máte tu MHDčku, jo, tak vám to nepřijde, že to je třeba blízko. A ono reálně prostě, když půjdete pěšky, tak to je asi jenom 4 km a něco, takže prostě cesta na hodinku, pokud nezabloudím. A ne, snad ne. No, takže bych došla pro Jasmínu teda na 12. a potom půjdeme pěšky na svap. No, ale ještě vám chci říct tady ty autobusy, tady se něco opravuje u Kačerova. Jestli to je tím, že tam je zúžená silnice, ale prostě ráno zase přijel pozdě autobus. A teďka jsem jela zpátky, že jo. Přijela jsem prostě třeba o 15 minut díl, než bych přijela normálně, protože ten autobus semko vůbec nepřijel, měl jet v 9 a přijel až v 9 měl jet jakoby autobus, který mám blíž. Ve 14 měl jet autobus, který mám trošičku dál a jen prostě po pár minut. A nejo, ani jeden a potom až ve 22 přijel ten, co mám trošku dál, tak jsem prostě do něj nastoupila a došla jsem si to domů, protože jako furt nejela, takže jsem ráda, že jsem nastoupila do týhle. Takže když jsem si sedla jako dozadu a koukala jsem, jestli pojede ten můj, ten bližší a furt nic, takže jsem ráda, že jsem nastoupila do tohohle a jela jsem takhle domů a už jsem teda doma. Teď si dám snídaní a přišla mi platba na druhou moji reálnou objednávku. Reálnou říkám, protože ta úplně první objednávka byla přes kámošku. Druhou už jsem předala, to byla v úterý, myslím. To mě paní napsala, hned mi poslala peníze na účet a poslala jsem přítele to vyzvednout. Je taková služba. A vlastně ta druhá paní se měla z té v úterý nebo co, ale že ji nechali si v nemocnici. A tak mi jako psala. Což jako mě psala už předtím, že jde jakoby k doktorovi nebo co, takže jakoby jsem to nebrala jako výmluvu, což jako většinou občas jako se stane, že prostě si lidi vymyslí, že jsou v nemocnici nebo tak.
A ono jakože, jestli to teda nemůžu poslat poštou, že mi dá peníze na účet a tak, říkám, že v pohodě. A peníze jako v úterý nic, včera nic. A dneska ráno jsem koukala, jaký mám zůstatek a koukala jsem, že mě tam poslala ty peníze, takže ještě skočím na poštu jí to teda poslat. A teďko vlastně už bude 9:45, takže já se akorát asi jako nasnídám, dám údaje na ten balíček, dojdu na poštu, možná půjdu asi pěšky a na krč aspoň, abych tam nastoupila pak na ten druhý autobus. Uvidíme. Protože předpokládám, že tady ten zase přijede později a já jako by úplně nechci přijít pozdě. Že tam to pak jede taky nějak blbě. No, takže tak, takže zatím čau, jdu si dát snídaní. Blíček spolu balit nebudem, ten už je zabalený, takže tak. No, takže teďka mám takovou situaci, že tady mám zbalený svab, zbalený balíček. Mám jsem zapomněla na jednu položku v tom svapu a vlastně asi nestihnu dojít na tu poštu, protože jak ty autobusy jezdí blbě. Vlastně na poštu bych měla 10 minut, no prostě nevím, jestli by mě na poště vzali hned, jo? Když jsem šla naposled, tak jsem to zmáčkla na tom přístroji a hnedka jsem byla na řadě, ale bohu, jak by to bylo teďko a jako obléknout, tak vlastně se vemu jenom to by byla rychlovka, ale je to takové, že bych to měla na knop, tak já nevím teda, jestli se vydat rychle na tu poštu, anebo prostě pak v pohodě, když vlastně budu mít potom čas, tak to možná můžu podat asi až potom, no. Takže nevím. Asi ještě spíš nakrájem jedno jablko pro Jasmínku, nebo pro mě, když bych měla hlad venku. A vyrazím asi na autobus a budu čekat a uvidím, jak přijedu k Jasmínce, protože jeden spoj, že tam byla 48, což mi přijde jako zase brzo. A protože ta zastávka je přímo od toho, takže dojít mi tam trvá tak třeba 2 minuty. A další autobus tam jede, že tam je ve 12, no, tak zase jako když by ten měl zpoždění, tak bych tam přišla jakoby díl, tak já nevím, jak se mám rozhodnout. Ale asi spíš pojedu až tím další, jakoby dilema. Ta budova VTauru mě vždycky fascinuje. Má 30 pater, 130 bytů, je vysoká 104 metru a jedná se o nejvyšší bytový dům v Přesto. Česku. Není. Je malá voda. Malá. Hodně. Pár knížek tam je. Podíváme se. Jo. No, toho jsou CDčka. No a se podíváme, jestli to jsou jenom CDčka. Tak tady jsem se snažila natočit českou televizi. Docela zmatečně, ale tak trošku byste to viděli. A tady dole probíhá stále výstava Déčko světu. Měla by probíhat až do konce tohoto roku. Normálně se tam dostanete s kočárkem, ale musíte ho nechat v šatničce, nemůžete ho brát sebou. A je to zadarmo. Děti se tam
Myslím si, že vyblbnou dost, aspoň tak hoďku, hoďku a půl vám to zabere. Tady už mi Jasmínka usnula, takže to bylo super. A tady se mi stal takovej fail, když jsem šla podle mapy a najednou tam byly schody. Takže i díky tomu jsem se zdržela, tak jsem potom sešla na tramvaj na Podolí a dojela jsem si do tramvají. Po svapu jsem se ještě trošku prošla na další tramvajovou zastávku a to už jsou vlastně jenom takový ukázky Prahy a cestou na tramvaj a jela jsem domů. Tak se pokochejte naší krásnou Prahu. Ahoj, už máme odpoledne, máme skoro půl čtvrtý a přišli jsme domů. Já tady vařím něco jako omeletu, tam vajíčko, mlíko, sůl a takhle si to udělám, ještě na to dám pokličku, teď tady omeju to nádomí a potom, a ještě k tomu si dáme fazole, a potom vám ukážu, co jsem našla v té knihobudce. A ten swap vám ukážu. Takže nejdřív tutoriál chci trošku poklidit, ať tu mám čisto. Takže potom. Ta v knihobudce jsem objevila, co je právě staré pražské domy. Což se mi zdá docela zajímavé. Takže jsme si to mohli s Jasmínkou před spaním číst. A potom takovou srandičku. Láska prochází s žaludkem a neb kuchařka pro milence. Ale koukejte, co tam je, jo. Kde to bylo? Někde tady ze začátku. Jo, třeba tady. Takováhle moudra. Tak jsem si to vzala spíš jen tak pro pobavení. A pak to tam zase vrátím. Hele, česnekový přípitek pro otrlé milence. Tak nevím, jestli jako česneková pusa by vám vychladíme a vypijeme, pozor, oba partneři před prvním polibkem. V litru kyselého mlíka, Ježíši Maria. 4 stroužky česneku, lžička karí, lžička pálivé, papriky osolit a rozmíchat v kyselém mlíku. No tak to teda bych fakt asi nedala. Vindalů, hala. Kardamon, kmín, skořice, hřebíčky, pepř, čili, zázvor. A tak to on z toho by asi nemusel být Mám úplně to, zlý. Všeho toho večer. Ano. Na mikrovlnka ho hřála naše fazole. Takže to jsem vám chtěla ukázat. Tady ještě něco náhodně. Až tak si to zastavte. No, je to zábavná knížka. Takže sekaná olympijských bohů. Tak podíváme se spolu na ten swap.
paní nám tam přidala ještě takovéhle jako různé papíry, kartony. Novější anglická literatura. No, takže to máme s Jasmíkou nakreslený. Potom takhle troje vodovky by tady měly být. Takhle. Co je tohle? Nějaké pastelky se. To ani nemělo být. Tak děkujeme. A tady jsou ještě takovéhle. Ty jsou obří. A tady. A tady je víc jakoby těch odstínů. A to hlavní. Jo, ještě hele voskovky. Takhle, nejsou nové, jsou už kreslené. To jsou voskovky, teďko papáš, ano. A to nejhlavnější, vlastně tady ty světýlka jsem chtěla. A pak jsem u paní našla ještě ty vodovky. Takže tady máme helovínská světýlka. Dvě, správně. Ale vypadá to, že tam jsou i baterky. To můžeme zkusit, jestli to svítí. O, svítí to. Teda. Já to taky zkusím. Na světle, počkej Jasmí, jo, já to vybalím. Na světle není nic vidět, ale takhle vidíte baterku, že svítí. Tak ve tmě to snad bude vidět. Tak si ji zkusím. Tak to zase vypneme. Já si ji zkusím. Dobře, Jasmí. Tak to je náš dnešní svat. A ještě půjdeme v 5 na druhý. Jasmínka se tady dala do malování. Veď, a teďko přišla na to, že bude obtiskovat ruku. Tak ukáž, jestli to půjde. Už to namatlala všude. Poni. Tak zkus tam dát vodu trošku. Ne, z druhé strany. Tak. Na prstičky. No a za chvilku čekám, až nám dopere pračka, protože ta paní říkala, že od 4:45 už bude doma. Tam to nedělej, tam už stíl neobtiskne. Já jsem jenom ručičku, jak tě potom budu umývat. No, paní říká, že bude o 4:45 a už je za 5:45 doma. Takže nám tam jede autobus v celou a v půl a pak zase v celou půl. A tak dokola. Já tam dám takže... plásku. Dobře, takže my pojedeme asi v půl, protože v 5 to asi nestihneme. Že bych chtěla pověsit tu pračku, aby to nebylo v tom. Tý prač se zavřený, když to dopere. Prostě já jsem to ve 3, když jsme přišli. Takže by to mělo každou chvilku už... No jo. Takže by to mělo každou chvilku už doprat. Pak se vypravíme pro ten druhý svap. Tak to zkus obtisknout. Jak to bude vypadat? No tak to se ti povedla docela. Skoro všechny prstičky tam jsou. Malíček chybí. Tak, pardon za rozmazaný oči, já se teprve budu odličovat, ale potřebuju stihnout udělat večeři, než bude 8 hodin. Aby jsme se najedli. No. A my už jsme vykoupaný. Šli jsme i na ten druhý svat, máme vyřízený. Ale ten vám chci ukázat, až nebude Jasmínka někde poblíž, protože to je pro ní... A Jasmínku máme v ložnici, takže vám to můžu ukázat, protože to jí chci dát jakože od Ježíška. A jsou tam vlastně Pepa Pucla. Takhle tři obrázky by tam měly být. A ona má něco podobného s Bingem, ale tam jsou 4. Takže si myslím, že takovýhle dílku už by mohla zvládnout. Takže takhle. Paní se zaručila, že tam jsou všechny dílky, bo říkala, že tam jsou všechny dílky. Tak doufujeme, že jo.
budu jí věřit. Takhle to vypadá. A oni jsou rozdělený takhle, že tady není nic. Tady jsou hvězdičky, tady jsou puntíky. Ten Bing má taky trojúhelníčky a tak, aby bylo poznat, co je jaký obrázek, takže to bude mít od Ježíška. Musím někam schovat, aby to neviděla. To jsme dneska vysvapovali. Tak jo, mějte se moc krásně a vidíme se u dalšího vlogu. Ahoj. Tyž Mášu? Jo. To je... Sečí. Cože? I prohlížet. Jo, mám jí prohlížet. No jdeme prohlížet, to víš jo. Jo, mám. Jsem ti přinesla tu pití a už můžem začít. Jo? Už, no. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Jdeme spinkat. Ahoj. Ahoj, jdeme spinkat.